देखो कार्ड्स का To zahrál se i sedlácké trošku, je? Pán sedlácký zahrál. Tak většinou chod, když vytáhnu tu, tak sedlácké. Laďa Slovák, to je slavný harmonika. Harmonista, je tam se to dalo na ty výkonové věci. Jak se... Stoňa vyskočil, to je výborný vinár tady v Blatnici. Ne, děkujeme. No tady je to nové Žesko krásné. No ty, vy si hrajte, já jsem chystá, to je úplně Žesko, jo? Ty mi vás, tak...